zombie apocalypse. Čaute, zdraví vás Angel a dneska je to další video. Dlouho nebyl fakt zbral stál s video, jak hraju. Tak dneska byl konec sezóny, mám 11 570 coinů. Chtěla jsem vám to udělat video. Koupíme si teda skin na tady to krasavce na Boa. Ten fakt pěkný se mi hrozně líbí. A koupíme si k tomu ještě megaboxík. Určitě nám nic nepadne, to určitě vidím. Ale jako proč ne, zahrajeme si jednu hru, protože já fakt jako někdy nemám nervy prostě na to hrát, protože fakt někdy tam úplně mě instantně zabijou, to je úplně strašný. Zkusíme, hele, za tu Bell, nedávno jsem ji měl. Jo, rovnou si můžeme upgradenout, tak hele, proč ne. Upgradey. Tak jo, tak jdeme na to, snad se nám to povede, budeme na dobrém místě, ale já to nebudu okecávat. OK, takže kdo pak je tady zase taky tady ta naše kamarádka, ať nás netrafí. No nic, dobrý. Tady je Crow, jako Crow úplnej vidět, jakože to je fakt Crow. Dali jsme ho. Nice. Ona má fakt dlouhej aim, jako je to skoro jako Piperka. Tady je Ember. No Ember, tak co pak? Tak co? No co to je tamhle? Co ty? Ty tam budeš kempit? No, tam kempíš, jo? Já jsem se netrefila, to si děláš srandu. Kde je? Kam ona tam není? Já se netrefím! Ona tam není, já nevím, jako, já se tam bojím, ona má jako, ona mě dokáže zabít, a Emberu má 5, ale. Já se omlouvám, že tam tak úplně hrabu do toho křoví. Bože můj, ještě ty jdi do toho. Dobrý, no, co teď, i když. Kámo, tenhle, ten Ravs mě zabije, kámo, tak to nejde. No, tak to nešlo. Ty jsi aspoň proto, no, nic to nešlo, tak aspoň pátý jsme a teďka bychom si mohli koupit tady toho krasavce, nějakou pěknou hudbu, no díky, a můžeme jít na to. O můj bože, tak to je krasavec, toho se vyfotím, krasavec, no tak to je nádhera. Jako bývaj, ale jako to nevadí. Zbude mi sice 70, ale jako co nedělám. Vidíte, 5. Mně už nic nepadlo docela dlouho. Na Bell máme, na Kona, Ravsa, Byrona, Maxe. OK. Mám tady questy nějaký a můžeme zkusit jednu hru za toho krasavce. Kde pak ho máme? Tady je. Já mám docela víc skinů, tady máme nám tohodle. Jo a tu, ten, to jsem nevyhrál, tam jsem si ho koupila, že se fakt líbil, tak jako, fakt jako, já jsem to nevyhrála. Tady toho si dáme krasavec a zkusíme solo, i když, jaká je to map, já nevím, hele. Zkusíme, počkej, co je tady to, dáme hot zone, co je tady za... jakože Candidates of the Day, tam budou random mapy, který vytvořili nějaký hráči. No, zajímavá mapa, musím říct. Wow. Co mi píšeš hned dislike, jako? Hej. Ale vypadal libově, musím říct. A, dali jsme rovnou kill. Já se nabiju ultinu. Já jsem celou dobu myslela, že ten Mortis patří k nám, ale on jako... Ta Bea se mi nelíbí. Neukazuj mi furt ty dislike jeden. Dáme to sem. A kam moc spálil se ten Mortis? Mr. P! Bea! Dobrý.
Zabila, no, ten Mortis. Oh, dobrý. Čekaj, a kde to máme ještě udělat teda? Někde tamhle. Tam teda jdu. Pojď sem, ty jede, pojď sem! Kámo, ale jak se to mám dostat? To je insane. Počkej. To je nějaký bublí, tady musím bejt. Kámo, tak to je pěkně weird. Jako divný. Taková divná mapa. Já jim to hodím sem. Aby k nám nemohli. A měli bychom to dát. Tak to dáme, ne? Ale to divná mapa, jako. Wow. 96, 97, 98 a 99. Už to máme. Nice. Tak super, vyhráli jsme, ale byla to divná mapa. Tak jo. Tak já jsem moc ráda, že jste se dívali. Potom se možná přichystám nějaký speciál, že můžete mi klidně napsat do komentářů nějaký úkoly, až jestli jste dokoukali až sem, a udělám nějaký video, velice crazy úkoly, které plním, no, v Brawl Stars, jo, takže ne žádný jakože podivný plus, jo. Tak jo, tak já se budu těšit na další video a zatím čau!